Ještě jednou vás tady všechny moc a moc vítám a jsem moc ráda, že jsme tady takto společně mohli strávit společnou čtvrtou adventní neděli. Tu neděli, kdy už za pár dnů budeme mít tu krásnou možnost v našem srdci opět přivítat to Boží dítě, světlo uvnitř nás, ten velký dar, který každý rok můžeme do svého života přinést. A myslím si, že je to taková výjimečná chvíle, kdy člověk právě v těchto těžších dnech se může čas od času cítit třeba sklíčeně nebo těžce, ale můžeme připravit tu svoji komůrku právě pro toto pro tuto vzácnou návštěvu, pro toto vzácné setkání uvnitř nás, uvnitř sebe. Tak já už pomalu poprosím, aby jsme zasnuli v sále a přivítám tady na jevišti, dokud mám ještě hlas. To jste si možná všimli, že mi odchází pomalu. Naštěstí mám tu další hlasy své. Tak přivítám svého kolegu Mária Kubece, kterého všichni již dobře znáte. Díky velký manžel, má celá Sofie, přijde za námi i Ettore a my všichni se pustíme do našeho večerního hosta, vánočního hosta, mladou ženu, která žije tady v Brně, ženu, která inspiruje na svých stránkách probud své já neuvěřitelným příběhem, kdy v té největší temnotě, v té největší díře, kterou si málo kdo dokážeme představit, že bychom vůbec mohli během života prožít, ona právě došla k probuzení, k osvícení a toto světlo nyní předává dál. Dámy a pánové, Růžena Nekudová. Místo, kde chci sedět. Tady pohovka pro hosta, ne? Jestli chceš nasednout, tak dám. No, na sedačku. Tak, teď vy už si tady sedněte jako ano. Doma. Jo. My tě obložíme. Kde je ten druhý muž? Ten druhý muž si během single port, takže on si zase oblékne port a přijde za náma. Je to! Výborné! Který se vzal nové kalhoty. No. Parádní teda. Obložení. Můžu ti říct, že to je obrovská premiéra, aby jsme hosta tady takto měli celá naše rodina a zpovídali ho takhle ve velkém. Takže my jsme dostali od tebe knihu Vězení jako dar. Je to takové zvláštní téma ke čtvrté adventní neděli. Ale chtě nechtě, dámy a pánové, tato krásná, něžná žena, maminka dvou dětí, se prostě ve svém životě rozhodla, že svůj příběh odehraje v britském vězení. Tak tedy, Růženko. Co člověk musí udělat, aby se dostal do britského vězení? Mě mě zajímalo. A měl to jako dár. Pozor, v dnešní době všichni, nebo často mnoho duchovně hledajících, chodí do tmy. Jo. Aby tam našli sami sebe. A ty jsi prostě, tma ti nestačila, ty jsi to rovnou dala v britském vězení. To nechápu, že prostě stojí do mikrofonu. To nechápu, že chodí do vězení, teda do tmy. Ty stačí do vězení. Stačí do vězení. No, kolik máme času? Protože ten příběh je docela nový. To musíš takhle ping. Takže rychle je to, no. Tak já to zkrátím. Takže už jsi venku z vězení. Jo, jsem venku. No takže v podstatě roce 2011 jsme odcestovali do Anglie, kde jsme jako jeli za prací s mým nynějším mužem, tehdejším přítel, takže to je už několik let. A v podstatě jsme jako správní Češi pracovali na tom, že jsme chtěli podnikat, nebo chtěli jsme prostě vydělat hodně peněz, chtěli jsme mít ty miliony. No a rok jsme pracovali teda ve Skotsku, potom jsme se vlastně přesunuli do Londýna, kde jsme
nás jsme měli taky jako dvě práce, takže potom v Londýně jsme měli taky práci, kde jsme dělali jako takovou tu práci, kde prostě nikdo nechce pracovat. Já dělali jsme na mé restauraci, ale bylo to šílené, protože samozřejmě tam nás brali jako povl a potom přítel vlastně měl otravu jídlem, takže to bylo tak jako docela vtipné, takže jsme potom po těch třech měsících, co jsme tam vlastně byli, tak jsme chtěli odejít a oni nás mezi tím vyhodili, takže to bylo také vzájemné. Ale stalo se to, že my jsme si tam našli byt v Londýně, bylo to takové hektické, protože samozřejmě tam jako člověk nemá, když tam nemá nikoho, žádnou podporu, nic, tak je to velmi jako náročné. A potom jsme si jako usmyslili, že už nechceme takhle pracovat právě v těchto prací, kde prostě člověk nemá nikoho nic a nic. A tak jsme vlastně začali podnikat, protože budeme podnikat. To byl náš samozřejmě sen. A my jsme teda vymysleli vlastně takovou jako firmu, kde jsme si říkali, že to je teda jako to wow, jo? To je prostě to, co nám dělá ty miliony. No a strašně těžce jsme se dostali, na potřetí nebo na počtvrté do takového business programu v Anglii, kde vlastně člověk musí splňovat takové určitě kritéria, takže po telefonu jsme to tam prostě všechno vykomunikovali a nakonec jsme se tam dostali, takže jsme dostali vlastně půlroční podporu biznisu, kterou tam oni jako vydávali. A potom jsme si mysleli teda, že za toho půl roku v podstatě začneme teda jako vydělávat, protože tam byla podmínka, že se tam člověk musí dostat, když ten produkt nebo ten jakoby business je viable, což znamená vlastně jakoby života schopný za toho půl roku, jo? A prostě člověk jako v podstatě měl tu šanci, takže vlastně oni to jako schválili, všechno, že je jako OK. No a po půl roce, co se nedělo, neměli jsme nic, prostě nezačali jsme vydělávat samozřejmě. No a bylo to hrozně těžký období, protože si pamatuju, že my jsme tam fakt jako neměli vlastně žádný peníze, žádný zázemí, prostě bylo to fakt takový jako. No, já si pamatuju, že jsme tam jako prodali i naše jako cennosti a celkově jako bylo to hodně těžké, jsme fakt jako jedli třeba měsíce jako jenom toastový chleba, jako bylo to náročné. No. A potom se stalo to, že já jsem vlastně přes kamarádku našla brigádu, což bylo vlastně jakoby zvedání telefonu pro masterskou společnost. A po roce a půl se zjistilo, že to jsou prostituce, takže tak bezkrátce. No tak jako předem ne, ale vlastně potom jako v průběhu toho samozřejmě, když jako člověk dostává určité otázky, typu jako co ty klientky jako dělají a tak samozřejmě jako ti to dojde, nějakým způsobem dojde, ale nepřemýšlíš o tom, že jako jsi tam prostě jako v tom začarovaném kruhu, v tom stereotypu, tak jak to prostě hodně lidí dneska má, že vlastně vůbec neví, co dělají, že žijou ten nevědomý život, že to je takový to kolečko prostě, že prostě potřebuješ ty finance, že jo, potřebuješ prostě ty peníze a vlastně vidíš jenom ty peníze a nevidíš, jako nedochází ti jakoby ten život, že prostě jedeš a navíc já jsem u toho mohla dělat podnikání, takže to bylo takový, že to pro mě jako mě to aj svým způsobem vyhovovalo, protože jsem byla doma. A pak se stalo to, že jeden den, vlastně v roce 2015, byl listopad, to pamatuju, jsem šla jakoby nakoupit a měli jsme domluvení, že se tam jako sejdem právě s přítelem, že tam půjdem na kafe. No a už jsme se nesešli a bylo tak, že vlastně, když jsem přicházela jako silnici, tak mě vlastně takhle jakoby úplně jako škubli, prostě normálně mě tam jako zadrželi. Samozřejmě během té sekundy vám proletí tak jako milion otázek, jako co se může stát, nebo prostě milion pocitů. Takže já jsem vlastně díky tomu potom jako měla hodně problémů, bála jsem se jako 14 dní vlastně vyjít úplně jako ven, že teda potom pustit, že jsem tam byla vložena 26 hodin, kdy mě vlastně potom zpovídali a vlastně na základě v podstatě mé výpovědi, protože se ptali, že jsem tu práci jakoby vykonávala, tak vlastně ta moje výpověď mě vlastně jakoby potom u toho soudu vlastně usvědčila, jo, protože vlastně oni neměli žádný důkaz, neměli prostě nic, ale tím, že já jsem řekla, ano, já jsem tu práci vykonávala. Telefon, že jsi zvedala. Ano. Tak to je takový nevinný, že jo? Člověk si myslí, že dělá masáže a... Takže, no a oni mě, no to bylo tak, že vlastně oni mě potom propustili po těch 26 hodinách a to bylo vlastně celý a potom nějakých, pamatuju, že to byl potom březen 2016,
mě vlastně propustili a v tom březnu mě řekli teda, že ne, v tom březnu jsem musela si jet, protože to bylo vlastně v severní Anglii, já jsem žila v Londýně, ale oni mě, nebo respektive toho, co mě jakoby dával tu práci, který vlastně byl jakoby ten člověk hlavní, tak vlastně oni ho chytli kdysi v té severní Anglii, takže já jsem vlastně musela jezdit do Norwich, kde prostě jakoby bylo to řízení, tam byl ten komisař a tam mě teda potom dali jakoby charge, neboli obvinění, což bylo vlastně za držení, ne, to bylo nějak, to byly dvě úplně jiný charge, které mě potom jakoby opustili. Mm-hmm. A bylo to nějak jako, že převážím lidi nebo něco a nějaké držení peněz nebo něco takového, ale potom vlastně v tom roce 2016 to bylo jako první soud, druhý soud, třetí soud, čtvrtý soud a pak mě vlastně odsoudili na 8 měsíců nepodmíněně do anglického vězení za kontrolování prostituce pro zisk. Rozhodli teda až 7 let. No. A v podstatě, ještě se vrátím předtím, tak vlastně k tomu mě vlastně, já jsem na tom byla jako docela špatně, protože jak jsem říkala, poprvé, že chytli, tak vlastně člověk začne mít různé úzkosti, panické a taky jo, a různé takovéhle věci, takže já jsem vlastně opravdu už tenhle nemohla být na. V té době vlastně vznikla jakoby má první meditace, kterou jsem nahrála, což bylo Poznej svůj strach, protože jsem opravdu měla strach, takže to vlastně bylo úplně jako z první ruky. Ale jako nějak jsem to nešířila, nevydávala, to bylo čistě no, takový, jakože... To bylo v té věznici? To nebylo ještě ve věznici, to bylo na svobodě. A potom vlastně, jak mě odsoudili, což bylo v červenci roku 2016, na těch 8 měsíců nepodmíněně, tak vlastně jsem tam nakonec teda byla 21 dní, proto ta knížka se jmenuje Vězení jako dár a ne 21 dní, 21 myšlenek a 21 příběhů žen, s kterými jsem se tam potkala. A oni vlastně, přítel z mojí sestry, se vlastně potom jakoby odvolali a na pochybení soudce mě vlastně po 21 dnech vlastně na odvolací soud propustili na svobodu. Natažili mě teda ještě pokutu plus 80 hodin veřejně prostěžení v práci. Takže takhle to bylo. A když to teda vezmu v tom vězení, tak vlastně jako člověk opravdu z minuty se vám změní vlastně život. Jo? To znamená, že nikdo si to nedovede představit, jako co může vlastně v té realitě nastat. Jak jsi tady řekl. Jak jsi řekl, že ta scéna, jak byla, že to je ta realita, tak to mě hodně připomnělo tu situaci. Takže vlastně potom já jsem byla na tom jako docela hodně zdravotně špatně, protože vlastně za nějaký, by to teda trvalo docela rychle, jako za 4 dny jsem vlastně přijala tu situaci, že jsem to jako přijmula. Jako v tom vězení. V tom vězení, no, za 4 dny. Ale tam 4 dny utíká jako, no, tak jako pomalu, takže tam vlastně to můžete vnímat třeba jako měsíc, jo. Jeden den prostě třeba jako týden, jo, takže... Tak to je teď, to teď nastane od štědrýho dne do 6. ledna. To je v podstatě podobné zastavení času. Od 25. prosince vlastně rekapitulujeme každý jeden daný měsíc. Leden, únor, březen, duben a vlastně se tak nějak setkáváme tváří v tvář tomu prožitému měsíci, tak vlastně ty jsi takové nevšední Vánoce prožila ve vězení. Ano, jako tak, no. A tam, jako tam musel přijít asi nějaký ten nejtěžší jako okamžik takový, no. Uvědomění si toho, že ta cesta... Tak nejtěžší okamžik byla právě to uvěznění, jo? Že vlastně tam v podstatě my jsme tam to probíhalo, že vlastně právnička jako furt vykládala, jo, dostala na to jako podmínku, to vlastně jste slušná, jo, vy jste nemáte dluhy, máte už dceru. Na dítě. Jo, to jsem měla dceru tady se mnou přítomná, to je tenkrát bylo, myslím, 9 let, tak jsem si stala. No, my jste se máte vedla, takže to, nebo 7, teď nevím, ale byla malá ještě relativně a prožívala to docela jako těžce, protože ona zrovna byla u mě jako na prázdninách, protože jsme samozřejmě jako věřili, že se nic takového nestane, takže zrovna ke mně přijela vlastně na prázdniny, že, a potom teda se sestrou jako odlítali zpátky, protože mě už potom neviděla, že, takže to bylo docela jako, a to byl ten nejtěžší okamžik, protože
tam se s váma nepářím, jo? To není jak tady v České republice, jo? Samozřejmě potom jsem si zjišťovala spoustu informací, jako jak tady... Tady jsou hodný, tady chrání a pomáhají. Jak to víš, Mario? Četl jsem o tom. Takovou knížku. Já jsem myslela, že se díváš na takový ten pořad teďka, jak ukazují policie v akci. A tam je to naháně tak asírovat. No teďka frčí takový, co ne, ten seriál, jak tam jsou v tom oranžovém munduru na Netflixu, ne, jak jsou tam uvězení, já se s tím směju, protože to je strašná fraška, že nic takového prostě vůbec není. Skutečnost je úplně jiná, no, jakože, a to si pamatuju ještě telefonál od mého muže, ne? Že říká, jo, ty to máš dobrý, tam máš posilku, máš tam tohle, jo, takový to jako taková ta utěka. A samozřejmě jako realita je úplně jiná, jo? Že vlastně my vám napíšeme na stránkách, jako, co tam můžete, jak tam máte aktivity. Ale že vás začít 15 hodin vcela, třikrát si nepije, to už jako tam nenapíšou, že? Jako, že prostě není tam, není to úplně takové, jak prostě se tam píše. A byla tam sama nebo s někým? No, cesta byla dlouhá k tomu, abych tam byla s jednou spolu vězenkyní. Vlastně první noc jsem tam byla sama, oni mě vlastně, to právě popisuju v té knize, oni mě vlastně dali na špatné oddělení, takže já jsem měla být na oddělení C, což bylo nově příchozí. Dali mě na oddělení B, kteří tam, kde byli vlastně jako narkotik a takovýhle lidi. Takže já jsem tu první noc byla jako na tom hodně ještě navíc špatně, že jo? Tak a tam jsem byla teda sama. Hnedka mě dali teda uvítací balíček, kde mě strhli 12 liber, jo? Což vlastně jako na týden člověk, když tam začal jakoby pracovat, v uvozovkách pracovat, tak to bylo, tak vám dávali 10 liber týdně. Takže 12 liber a dali uvítací balíček, který vám stejně potom strhli. Tak hnedka tam ráno se na mě vrhli prostě dvě, kteří chtěli vyměnit hnedka kafe, jo. Já jsem kafe nepiju, takže naštěstí to jako bylo dobře, jsem měla na čaj. To bylo celá pěkný. A kdyby si asi nechtěla měnit, tak by to nebyl tak hladký průběh, no, že? Jako bylo to nepříjemný, no. To jako fakt ta první noc na tom oddělení B bylo teda jako šílené. No potom mě teda přesunuli na to Cčko a potom tam jsem teda byla taky sama. Tam jsem byla teda 2-3 noci, pak mě přesunuli na oddělení vlastně E, což bylo vlastně jako prostě pro mimo anglické lidi, takže jako cizice, no. Tam teda byla bachařka Polka, takže si to pamatuju, že vlastně jsem jako myslela, že jako k ní budu mít lepší vztah, že mi to takhle jako řekli. A tam teda mě chtěli jako dát do cely s holkou, která někoho jako ubudala, což mě taky píšu právě. Ale ona kouřila, takže tím pádem, že tam jako dodržují, že vlastně já jsem nekuřák, ona kouřila, tak vlastně nás jakoby nedali dohromady. Protože ona by tam kouřila, mě by jako tím nepříjemnila jako celu. Takže mě potom přesunuli na oddělení D, což bylo nekuřácké oddělení. A tam jsem teda byla jako celou tu dobu potom a tam jsem z okolností byla s jednou ženou Tajkou, která měla stejný jako čáč jak já. A na stejný den nám vycházelo stejné jakoby denní propuštění, samozřejmě teda propustit dříve, ale jakoby nebyla to úplně náhoda. No. Ale ona byla už jako advanced, což je vlastně pokročila, to znamená, že ona už měla jako televizi, telefon, jo, nebo telefon teda ovladač. Takže měl přítel pravdu, že jste takže to bylo jako super, náhoda. Jo, takže to bylo super. No tak jako měla už jako make-up, jo, to bylo důležité. To dělala srandu, ale samozřejmě jako, já cítím, že je strašně těžké o tom mluvit, protože jako když si přečtu tu knížku, tak já nevěřím, jako co jsem napsala, protože ty pocity vlastně, jak se člověk z toho, jak se z toho pak jako po měsíci potom dostala právě díky těm třeba mým vizím a díky tomu, co jsem vlastně dělala jako sama se sebou, práci právě na sobě vědomou, tak vlastně už je těžký jako by se dostat do toho pocitu, jak jsem se cítila, jo, jak mě jako bylo. A vlastně byl to v podstatě nejhorší pocit v mém životě, jo, že jsem tak jako přemýšlela o sebevraždě, jo, to byla jsem tam jednu konfekční velikost, prostě zdravotně jsem na tom byla špatně. Když jsem potom jako vylezla vlastně z toho vězení po těch 21 dnech, tak jako sestra zpřítala si jako říkala, že tak přece musím jako mít radost, ne? Ale já jsem, na mě to potom tenkrát jako celý dolehlo, takže já jsem potom prožívala, prodělala jako posttraumatický syndrom. Měla jsem jako ochrnula jsem, nebo respektive měla jsem jako balanční nemoc, tady vlastně to se dá za ucho, tady je takový vlastně jako centrum rovnováhy. Takže vlastně jsem jako to těžce nesla a vlastně potom jako díky tomu, že jsem vlastně začala dělat jako by ty, nebo ne, vyloženě meditace, ale prostě ty, v podstatě já jsem v tom vězení měla vize, jo, měla jsem tam své vize.
A potom jsem vlastně, jsem se zamkala jenom sama se svým myslím, tím pádem jsem vlastně věděla, nebo věděla prostě, jak ta mysl jak pracuje, jo, jako že na začátku prostě negativní, jo, úplně všechno negativní, jo, takže vlastně takový to jako oběť, všechno špatně, konečná, selhává prostě, jo, lidi se mě budou smát, lidi prostě mě odsoudí, jo, rodina, ta to nevěděla ještě, jo, to vlastně věděla jenom sestra, takže jak mě budou brát, že jo, mám dceru, jo, jak, jo, no, no hrůza. Ale potom vlastně člověk se začne jako s tím trošku pracovat, samozřejmě ono v 98 případů ty lidi se tam vrací, jo, vrací se zpátky jako do vězní, protože vlastně oni neznají nic jiného. Takže jo, třeba jedna holka, která taky teda píšu v knižce, tak tam byla 14krát, jo, třeba. Takže prostě na týden jde ven, zase pak něco třeba udělá a pak jde zpátky, jo. Takže ono je to těžké se dostat jako ty zpátky pro ty lidi, třeba do normálního života. Protože to probační centrum, kam vlastně člověk potom dochází, protože jsem měla ještě 2 roky podmínku, že? Takže vlastně to probační centrum tam vyloženě vám nepomůžou, oni vám nabídnou třeba práci, kde nedostáváte ani jako minimum, jo? Takže jak to vůbec můžou jako nabídnout, jo? Takže ty lidi prostě se těžko jako zvedají a těžko se vlastně dostávají a mění, přesně tak. A jak jsi na sobě teda pracovala, aby jsi se z toho dostala, když jsi byla v tom centru vlastně toho bolesti. No a to, kam jsi se v podstatě vypracovala, to, že jsi se vlastně stala vyhledávanou průvodkyní, nebo... No, já jsem vlastně jakoby dala průchod těm mým vizím, jo, že v podstatě mě se tam třeba zjevila, když to tak řeknu, prostě lvice, jo, a já jsem si představovala, že já jsem prostě ta lvice, že nejsou nějaká utáplá myška, která tam prostě je v koutě, a že prostě, když jsem si pamatovala slova, jako přítele, který mi říká, to zvládneš, protože on vždycky uměl ten nadhled, že on si prostě ještě doteď, jako, ne doteď, ale předtím si strašně jako dlouhou dobu myslel, že mě neuvězní, nebo prostě on to vždycky jako nadlehčoval, jo. Ale pak, jak se stala ta realita, tak sám asi to taky překvapený, ale vlastně vždycky jako mě řekl, že to zvládnu, že prostě jako jsou silná a tak, a vlastně v podstatě ono to tak právě není, jo. Ten člověk tam jako kdyby vypne a vlastně já třeba vím, že jako jsou silná osobnost, ale tam jsem si vlastně dovolila jako nebýt, jo? Že vlastně z začátku jsem to opravdu jakoby pustila a pro mě nejtěžší jakoby bod zlomu bylo přijmout tu situaci, protože já jsem si celou tu dobu říkala, to je prostě nespravedlnost, to prostě proč se mě to stalo, já taky to proč já a tady tohle, jo? Že vlastně jako proč se to na mě sesypalo, jo? Že jako, že to, jo, je takový to prostě ta oběť, ale jako vlastně v tom smyslu, že to nezvládnu, že už to prostě jako je na mě moc. No a tohle právě byla ta nejtěžší situace, protože jsem se do ní jako úplně fakt jako ponořila, ale právě na základě toho, že jsem se ponořila do té jakoby bolesti, do té nejtěžší vlastně chvíle, tak to mě vlastně zachránilo, protože já jsem vlastně díky tomu pouštění, díky tomu, že vlastně jsem dokázala jako se ponořit vlastně úplně na to dno, protože to pro mě bylo největší dno v mém životě, tak když se člověk prostě dostane na to dno a ponoří se tam, tak vlastně co vás čeká, že jo? Tak jedině lepší situace, jo? Takže ono... Dobře rozumím, ty jsi přestala bojovat s tou situací, ano. A přijmulo si to, že se to takhle jako stalo, že to má nějaký... Přesně tak, prostě přestaneš bojovat v tu chvíli, že vlastně, jo, ale ono to je takový to vnitřní, ono někdy jako, není to mozkem, je to prostě tím, jo, že to člověk cítí úplně jako ve všech kostech, jako já když třeba přednáším před lidma, tak vlastně spoustu lidí mi říkne, já to vím, to znám, tohle, ale není to takový to rozhodnutí, třeba jako když to něco změní, nějakou tu změnu, musí to prostě vycházet zevnitř a to je, to prostě cítíš prostě celým srdcem, že tam nastává vlastně ta změna, protože když si řekne jenom člověk, já se chci změnit, a nic pro to nedělá, nebo necítí to, tak prostě se nikam nepohne a není to tam, jo, tak to je právě ono. takže to člověk, já vždycky radím lidem, nebo radím, spíš jako motivuji lidi, že když prostě se jim stane něco špatného, tak právě je důležité si dát čas na to, aby to špatný propuklo, prostě, aby opravdu ta situace proběhla, aby to přijali, tak jak to je, vlastně tak, jak se vším všudy, a následně přijde to vzkříšení, no, prostě to vysvobození, přesně tak, protože potom vlastně už člověk jako nemá nic, že jo, nebo prostě už, jako já jsem tam brečela tak dlouho, že jsem neměla už slzy, jo, takže ten pocit, že už nemáš co dát, tak vlastně potom se ti to vrátí, že vlastně... Já myslím, že spousta lidí žijou ve svém soukromém vězení, ano.
A jak říkáš teda, je, no, nejsou schopní se sebrat a učinit tu změnu, toho vězení vyjít. To je právě to vězení, to je myslí, vězení myšlenek a to je přesně ono, co se děje vlastně v tom vězení, že člověk je sám se svou myslí prostě 15 hodin denně a ono možná tam to bylo v tuhle chvíli, jako když to tak na tom přemýšlím, tak je to docela jednoduché, jakoby ty myšlenky si utřídit, ale když člověk je třeba v té realitě, v tom vnějším světě, kde prostě je v jednom kolotoči, a mi se tady byla situace, kdy vlastně jste zhasli a teďka mělo nastat to ticho, ale nenastalo, že jo, lidi začali tleskat a to je přesně ono, jo, to je prostě ten život, že vlastně furt něco děláme, máme prostě pořád myšlenky, sedíme, ležíme, prostě tamto, tamto a prostě tam nenastane v tom životě ani 5 minut, prostě ticho, lidi se bojí jít do ticha, lidi se bojí a prostě. A moc líbí, když tam diváci tleskají. Samozřejmě. Ale že to myslím, jo, že vlastně. Že to bojí ticho, jsme nervózní. Ale pozor, pro mě tam je geniální, kdybychom teda jako slezli z jeviště, tak přesně jakmile má člověk v životě ticho a třeba mu ten moment jako přichází a trvá už nějaký čas, tak je přesně nervózní. Už očekává, že musí přijít nějaký, no, že jo, jako nějaký vstup, to vznikne. Něco se musí dít, přesně tak, něco se musí dít. Přitom ty jsi v tom tichu teda našla tu svoji jako novou cestu. Protože jsi v podstatě byla donucená, že jsi nemohla poletovat tak jako my. Po bytě, se zastavila. Po venku, najednou prostě měla si 13 metry. Tak, člověk se prostě takže ty vlastně tomu děkuješ teda. Takže kdybyste chtěli zastavit, tak v Anglii furt mají volný místa. Takže pozor, to bylo narvaný, to vězení. To je jako, tam tak bylo hraní, jestli tam, místo. Tak bodejte. Děláme konkurs, no. Jestli se tam každý ten osvítí probudí. Dáváš ze svíkní procenta do toho britského vězení. No. Nebo tomu soudci, že? Ještě každý krajně odsoudil. A samozřejmě většinou těch největších vozovkách tyraní jsou těmi, kteří nás zavedou k tomu nejlepšímu poznání, prožitku, osvícení. A můžu se teda zeptat, a jak jsi tam vlastně teda se sebou začala pracovat, když jsi teda z toho dna začala sbírat? Prostě já jsem teď takový období, jo. Ono v podstatě to adventní období je o tom, že nás opouštějí ty naši duchovní průvodci, anděle a archanděle. A my jsme najednou vystaveni takové zkoušce být sami se sebou, takové je vlastně prázdnotě. Aniž bychom si to uvědomovali, že jsme pořád tak trošku poznášení, nesení, tak je nám tak jako hezky pomáháno. A teď je zkouška vlastně osamocení, když přijde ten velký okamžik toho setkání s tím Božím dítětem. A to je vlastně takový podobný téma, jako když si tě Sofí ptala. No já jsem v podstatě i svůj program potom později nazvala znovu zrození, protože úplně přesně tohle je ono, že něco jako starého zemře a vlastně narodí se vlastně nová jako osobnost, jo? Nebo respektive prostě já jsem najednou prožila nějakou jako transformaci a vlastně to jakoby, co mě to dalo, tak vlastně jsem si řekla, že respektive na můj popud muže, který mi řekl, že jsem všichni tady, jaký to tam bylo, tak ať o tom napíšu knihu, tak jsem potom o tom napsala knihu, když jsem takové ambice teda neměla, takže jsem potom napsala tu knihu, ale právě jak se ptala, ještě odpovím, takže tam právě to bylo tak, že já jsem dala průchod jakoby těm svým vizím. Vlastně tam já jsem se potom začala jakoby s tou myslí jako hrát, no to zní takhle, jako, že jsem tam, že jsem prostě byla najednou nějaká vědomá, jo? To určitě ne. To bylo spíš takový, že jsem prostě zaměřila tu pozornost jako na to, co mě to jako kdyby dává. To znamená, já jsem vždycky říkala, proč ty důchodci jako čumí z toho okna třeba. Jo? Já říkala, jako, prostě co tam vidí, jo? Ale prostě to bylo přesně ono. Jo? Jako já jsem třeba seděla na té lavičce, když nás pustili teda z té celý. A já jsem pozorovala vlastně to dění. Jo? To znamená, že vlastně já říkám, jako, co tady budeš dělat. No? Já jsem prostě pozorovala třeba to dění a já jsem z toho jako odnášela ten pocit, že vlastně tohle je ta má realita a že vlastně pokud já si to budu nějakým způsobem užívat, jo, v pulzovkách, tak vlastně z toho budu čerpat, že jo. To znamená, že já jsem vlastně tu pozornost točila na takové ty drobné věci, co mě jakoby přinášely nějakou tu mini radost, která tam vlastně jako kdyby byla.
A ještě vlastně jsem dala pro těm vízím, to znamená, že já jsem se totiž předtím setkala dokonce s Jarnou Duškem. A oni mě právě v té době říkali, jak si léčí zub. A z toho právě vznikla pak ta moje metoda zrcadla času, která vlastně jakoby mění tu budoucnost ve velmi krátkém čase. Takže já ty vizualizace jsem to proměnila vlastně jako na tu moju jakoby mantru, jo? Nebo prostě na to, co já jsem vlastně celý ten den dělala. To znamená, že se třeba harmonizovala budu, nebo jsem prostě si jako představovala, jak jsem říká, stolice, nebo že prostě jsem viděla jako tam lítat za oknama ptáky, takže vlastně, že prostě jako lítám, že jsem svobodná, takže já vlastně jsem jakoby dělala tyhle věci, nebo respektive mysli jsem měla tyhle věci. Pak jsem mě vlastně 6 dní před tím vězením, to byl den, kdy jsme se dozvěděli o tom, že bude odvolací soud, tak jsem právě měla tu největší vizi, kdy vlastně jdu jakoby domů, jo, to znamená, že vlastně mě dávají černý pytel, který vlastně jsem nevěděla, že mi dají, že jo, nebo že jsem viděla jsem jako partnera, že na mě čeká v autě, my jsme v té době neměli auto, že jo, takže já jsem prostě, jako mě to tak prostě přicházelo a já jsem prostě tomu věřila, jo, takže vlastně ta víra a ta síla té myšlenky spojená tady s tímhle se vlastně stala jako by tou mojí realitou, ale ono se to potom ve skutečnosti stalo, protože on pro mě přijel s tím autem, jo, já jsem dostala černý pytel na věci. A šla jsem, ještě jsem viděla teda, že byl přes velký dvůr, co jsem tenkrát nemohla vidět, že jsme nechodili skoro vůbec tam. Takže tohle všechno vlastně se mi jako stalo. A ještě byla dobrá sranda, to musím říct, že jsou taky vtipní tady všichni. Že vlastně, když mě propustili, tak já jsem šla na tím naším pachařem, teda hrozně jako fajn. A počula nám totiž i jako holicí stroje kafé, ne? Už tam normálně jako nesmělo se dělat, takže bylo fajn. A prostě já jsem přišla říct, že mě propustili. A on řekl, jo, takových tady bylo. Já tě vůbec nevěřil, takže prostě nevěřil, ale já říkám, já mám pak jako odvolací soud. A potom vlastně jsme měli polední klid, to bylo před poledním klidem. A pak jdu za ním znovu a říkám to znovu, on no jako, jako vy si ze mě děláte stranu, jak to ze mě děláte stranu, říkám, ne, tak si prostě vás ověřte, jako ověř si to, nezapomeň, jestli tam potom volala, zjistil teda, že mě opravdu jako propustili. Tak potom jako teprve nastala jako dělat ty kroky, propouštěcí papír a tak dále, takže bylo to jako vtipný, no. No jako, když jsme teďka v tom adventu, za chvilku budou Vánoce, je něco, protože tě sleduje skutečně velké množství lidí na Unity, na vlastně mezinárodním, platformě si byla také jednou z těch, která tam vlastně pomáhá lidem najít ten svůj vnitřní klid. Máš nějak, pro nás nějakou inspiraci nebo něco, čím bychom se pro tebe mohli nechat inspirovat, vést? Tak určitě, tím, že jsem vášnivá propagátorka meditací, tak bych každému doporučovala meditovat aspoň jednou denně. Já totiž jsem, když jsem v meditaci v podstatě začala před 10 lety, nebo před více ještě lety, tak jsem říkala, že to je ztráta času. A teďka těmhle lidem doporučuji meditovat dvakrát denně. Protože já mám za to, že vlastně to, když člověk si najde, opravdu fakt si třeba sedne na balkon a má prostě tak 5 minut sám pro sebe, opravdu sám se sebou, a vlastně jde do toho ticha, jde do toho vnitřního světa, tak vlastně potom může vlastně vidět ty změny v té realitě, to znamená vlastně v tom vnějším světě se to potom projeví a vlastně obohatí nás to ve všech oblastech života. A osobně si myslím, že kdyby všichni meditovali, tak máme krásné harmonické vztahy. Což prostě pro mě jako je teďka problém číslo 1 naší společnosti, si myslím. Prostě potřebujeme ty vztahy vymeditovat. No, jako myslím si osobně, že právě jako třeba co se týká vnitřního klidu jako takového, tak určitě je to o tom, že třeba já jsem byla velmi jako výbušná osoba, měla jsem hodně jako emocí, nebo neměla jsem tu emoční inteligenci, tak třeba zvládnu to, protože vlastně všechno mě kdyby naštvalo, jo, že jsem vždycky vypouhla, možná, že vždycky říká, že jsem horká hlava. Ale myslím si osobně, že tím, co dělám, že se měním a že vlastně tohle je přesně ta cesta, kdy lidi opravdu pocítí, já už to vždycky říkám, že to jsou malé věci, ale ono ve výsledku jsou to velké věci, protože ono, když na vás, když vás někdo třeba nějakým způsobem urazí nebo naštve nebo něco se vám přihodí špatného a už jen vlastně ta reakce, která je vlastně jiná,
jo, vaše reakce je jiná, tak potom si můžete takhle poplácat po rameni a říct jako, to je prostě kus práce, jo. Prostě to je ono. Samozřejmě lidi to třeba nemusí vidět hned, nemusí to prostě někdo poznat, ale to je ta inspirace, protože vlastně tím naším příkladem a tím, co děláme, že začínáme od sebe, tak to je vlastně ta inspirace druhých lidí, protože pokud říkáme, ty musíš to, ty musíš tamto, ty musíš udělat tamto, ale nezačneme sami od sebe, tak se nemůže nic změnit, jo? No vlastně, když se změní ta reakce, tak se změní výsledek té situace. No, mě doma často říkají, že hodně věcí takhle říkám a doma to dělám úplně jinak. Jak můžeme změnit tuhle tu reakci? Jak je, co musíme udělat pro to, aby jsme se jako dokázali takhle změnit? Meditovat, jo? No, no, ale tak není to jenom tak pozor, meditace. Medituje taky fakrát. Dvakrát denně v posilovně. Přesně tak, ale ne. Je to opravdu meditace v pohybu, počkat. Já ráda doporučuji, když jsem měla tak ta ráda doporučuji mé oblíbený reaguj jinak. Jo? To znamená, že vlastně máme naučné stereotypní chování. A když člověk prostě dělá ty své stereotypní naučené věci pořád dokola, tak se nemůže nic změnit. Ta pořád stejná reakce, pořád stejná vlastně odpověď přichází. To znamená, pokud člověk začne reagovat jinak, nějakým způsobem, třeba jak se tady mluví o oběti, což vlastně bylo okolností oběti, jedna z hlavních myšlenek knihy. Mně se moc líbí jako ženka, jako tolik věcí vidí si jako mě v tom našem přesně. No, je to tak. Jak tož nám napřed nějaký scénář. Proto jsme se přitáhli takhle, rozumíš? No. Takže to obětí, jo, já mě tak strašně chybilo obětí, když jsem prostě, jak jsem říká, to znamená, není možný, jo, tam ty holky teda objímali, ale to samozřejmě bylo zakázané, jo, ale fakt to fakt je jako tam to je to uzemnění, že to uzemnění, no, ale jako jsem opočila. Takže když třeba právě má ten člověk tu stejnou naučenou reakci a chce prostě na někoho třeba říct, hele, ty bys měl udělat tohle, tak prostě udělat třeba to, že k němu přijde a objeví ho, jo, že vlastně tam ta jiná reakce. Potom samozřejmě ten člověk reaguje jinak. Jasně, takže místo toho bych řekl, běž udělat tu fakturu, tak přijde a objeví. Já jsem upřímně začal s jednou věcí. Já jsem hrozně jako ďábel za volantem a když mě někdo jako to, tak prostě jsem schopný za ním jet, dokud prostě neuznám. Ale poslední dobou jsem jako mnohem klidnější a vždycky si říkám, ne, nebudu to dělat prostě, nebudu se tady nervovat. Protože to, ale to jako ne... No, ne, mně to docela jde, já prostě dechám. Já většinou dělám z nádech, výdech. Ale to jsem se naučil v divadle. To jsem se naučil v divadle, přesně tak. Dechat. To si taky můžete odjít domů. Ale mě by zajímalo spíš, kdybych chtěl jako změnit něco jiného ve svým životě, protože tady byla řeč o tom vězení v té jako myšlenkovým, tak by mě zajímalo, co teda pro to jako můžu udělat, abych se odpíchl od toho svého vězení, abych jako si řekl, dobře, jsem teď v nějakém vězení, co teda můžu udělat pro to, abych se ho zbavil. Tak pokud člověk má myšlenkový vězení, nebo respektive má stále stejné čtvrtko opakující se myšlenky, většinou teda negativní, protože my jako lidé vlastně přemýšlíme 80% negativně, tak je důležité začít ty myšlenky otáčet, dát tu pozornost vlastně těm myšlenkám jiným. To znamená, já vždycky ráda mluvím o příběhu, který říkal právě Jardo Pišek, kdy vlastně člověkovi jako boleli záda, měl prostě páteř a bolelo záda jako hodně. A on vždycky říká, tak se zaměř na tu dobu, kdy ti ty záda nebolí. Jo, zaměř se na to dobu a už se nejde, to prostě nejde, mě prostě ty záda bolí pořád, jako ty, jak se mám na to zaměřit, no prostě zaměř se na to, kdy tě ty záda nebolí. A to je ta cesta, že jo, protože vlastně pokud člověk se zaměří, dá tu pozornost jinam, ne těm negativním myšlenkám, ale prostě opakuje si třeba pozitivní, ať už afirmace, ať už prostě mění si zarytá prostě přesvědčení v mysli, tak v podstatě to je ta cesta, že jo, protože vlastně ono to vždycky říkala Zig Ziglar, osobní rozvoj nebo prostě změna tady tohle, to je jak sprchování, že jo? Protože to prostě musíme dělat pořád, denně, protože vlastně ta negativní mysl se pořád vrací, pořád, takže to musíme prostě dělat denně. Je to práce, ale má to potom své ovoce. Je to i vytáštěný, ta knížka? Já to vymyslela.
Můj táta by to hodně potřeboval. Opět to tady nechci začít u sebe, ale u otce. Jako klasicky. Já to tady kde potřebuji jako otec. Spousta těch reakcí právě přebíráme. Spousta těch reakcí přebíráme právě od svých rodičů, že jo? Protože to jsou ty zajetý starý systémy. Oni se to tak naučili od svých rodičů, v dobrým. A my to přebíráme. Ano, takhle na to reagovali vždycky moje rodiče na takovou situaci a jdu do toho. Není to moje reakce, už je to převzatá reakce, ale není mi z toho dobře, čili tam je asi dobře se uvědomit, že mi z toho není dobře a že by bylo třeba něco zmínit se sebou v kontextu jako s tou situací, že je na ní reagovat jinak. A pozor, a to jenom zase vracím k tomu, co jsi už říkala, ale v rodinách je to obzvlášť, když měníme sebe, tak pak měníme v těch rodových liních vlastně ty zajetý a většinou ty nejtěžší záležitosti. To je pravda, Sofie mě hrozně proměnila. Přesně taky, ale o tomu jsme dneska hráli. Ale ty krásky ty tak slušej, mámo. Jo, děkuju. No, tak třeba já to mám taky tak, že vlastně, jak jste se ještě ptali, vlastně, co mi tam jakoby i pomohlo, tak to samozřejmě byla moje dcera, že to je právě i jedna z meditací Světla naděje. Já jsem se vlastně topila a ta dcera, to bylo to mé Světlo naděje, že jo, prostě, že já když tak krásně neměla, tak taky to vlastně nějak... Budeš reagovat. No, budu reagovat jinak. Ale to je taky ta krásná vánoční alegorie, že my se často topíme v těch svých příbězích, životech, ve strachu, jak nám zvednou ceny za energie a jestli zvládneme ten život, co se ještě všechno může stát. A vlastně tím světlem je právě to zrození toho malého dítěte pod tím stromečkem toho Ježíška, kde vlastně tam můžeme tuto sluneční bytost, toto slunečního boha vnímat právě jako to slunce, se kterým můžeme se čas od času z té svojí občasné tmy podívat do toho slunce. Vždycky je tam možnost se podívat nahoru, potažmo do sebe a tam vlastně to slunce dosvítit. No, přátelé, nezná se to, ale čas nám běží. Ty jsi připrav, co zpíváme, já jsem tady našim divákům slíbila koledu, jo, kterou jsi chystal celou dobu. Ty teď máš ještě chviličku na koledu a já tady poprosím všechny svoje kolegy a růženku, jestli by věnovali tady našim úžasným divákům nějaké hezké přání, buď pod stromeček nebo do nového roku, se kterým bychom se rozloučili a začneme našim nejstarším tady kmetem, protože přeci jenom máš věk na to, aby se začalo hovořit jako první a vlastně znělo od tebe to nejkrásnější a nejmoudřejší slovo. A pozitivní. Víš to, Ruženko, teďka už jsem chtěl vybouchat. Ne, já se reaguju úplně jinak. Já vám to prostě řeknu. Já jako teď prožívám takové věci, že se soustředím na to, už jsem to zažil v minulosti ve svém životě, ta moje cesta byla taky dlouhá, nějakýmu prozření. Plňte si svoje sny. Nemluvte jenom o tom, ale plňte si svoje sny. I takový, který byste si nikdy neřekli, že to není už možný. Na všechno je vždycky čas. Je to jenom naší mysli, že si děláme tam ty hranice a bariéry. Plňte si sny, dokud je čas. A žít. Amen. Měj se vůlečná. Krásně, děkujeme. Tak já bych chtěla říct přání nám všem. Takové moje niterní, že aby každý člověk prostě začal sám od sebe. To znamená, že tam to začíná. Takže aby jsme se všichni měli dobře, tak začínejte od sebe. A hlavně mějte se všichni rádi. Takže to bych vám chtěla popřát. Slyšeli jsme to. Slyšel jsem to, já co říkala, slyšel jsem to. Krásná reakce. Já to asi navážu a možná trochu propojím. Já hodně skrze svoji jako velkou sílu, kterou vím, že mám, tak často ale plejtvám většinu své energie na svoje vlastní myšlenky, kterými se často vysílím natolik, že už pak nemám sílu na činy. Takže
dovolme si konat, i když to zní třeba bláznivě, nebo by nám bylo hodnější, komfortnější zůstat si doma, nebo zavřít se do něčeho našeho bezpečného. Vlastně to vychází tady z vás obou, z vašich přání. Dělejme to, co by nás třeba nenapadlo skutečně udělat, tak to just pojďme udělat. Buďme hraví, buďme dětma, protože všichni to v sobě máme a vlastně ty děti někam zavíráme, tak jsou Vánoce, ven. Abych si dovolila jako Gabriela, ta, která ve stínu archanděla Gabriela chodí, tento krásný archanděl, archanděl zimy, archanděl Vánoc, je tím archandělem, který zvěstuje dobré zprávy. A to jedno z největších zvěstování je, že člověk se rodí na svět pro radost. Ne pro utrpení, ale pro to, aby skutečně prožíval radost ve svém životě. Tak netrpme, ale radujme se každé chvíli, i v těch těžkých chvílích. A Ettore! Já mám něco říct, nebo budeme zpívat? Výborný, Ettore, tak tohle je bylo to ticho. Takže já vám řeknu jednu jedinou věc. Buďte sami sebou a poslouchejte vaši mantru, protože to je to nejdůležitější, co v sobě máte. Váš vnitřní hlas. A ano, to jsem si právě teď vymyslel. Já bych si tohle mohla poupravit, ano, a poslouchejte svoji vlastní maminku, protože ta má vždycky pravdu. Jakož se nám blíží Vánoce. To bude koleda. A si zaspíváme všichni spolu koledu. A když říkám všichni, tak myslím všichni, protože ji všichni známe. Já ji teda znám z části. Takhle ono, je to mělo omluvitelný, protože je skutečný poloviční Přesně Italien. Tak, io sono italiano, já znám italský koledy. Takže, zaspíváme si takovou klasiku, českou klasiku, půjdeme spolu do Betléma. Kámy nám bychom taky šli. Přesně tak, takže já poprosím, my si tady stoupneme, že my jsme na, tady prostě na hoře. To je náš nový sbor. A my nás tu nenecháte, to je náš nový sbor. Já si to vždyť vždycky jenom nepamatuju, kdo přichází s jakým nástrojem. A vy u obrazovek si taky můžete s náma zaspívat. Takže půjdeme na to. Jste všichni připravení? Tak jedem. 3, 4. Půjdem spolu do Betléma, dudlaj, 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 da. Ježíšku, panáčku, já tě budu kolébat. Ježíšku, panáčku, já tě budu kolébat. A ty, Janku, napíš dálku, dudlaj, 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 da. Ježíšku, panáčku, já tě budu kolébat. Ti, Ježíšku, panáčku, já tě budu kolébat. A ty, Vikši, napíš sličky, fili, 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 da. Ježíšku, panáčku, já tě budu kolébat. Ti, Ježíšku, panáčku, já tě budu kolébat. A ty, Vávro, na tu basu, drum, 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 drum. Ježíšku, panáčku, já tě budu kolébat. Ti, Ježíšku, panáčku, já tě budu kolébat. Děkujeme, děkujeme, děkujeme.